Hovězí pečená paštika chuť Moravy. Všechno to začíná tady na pastvinách farmy Rudimov, odkud bereme vyzrálé hovězí maso. K němu přidáme vepřový bok, žlutou cibuli a společně pomalu pečeme několik hodin tak, aby maso zůstalo vláčné, ale plné šťávy a chuti. Nespěcháme. Víme, že na dobré věci se vyplatí počkat. Upečené maso pomeleme, ochutíme a dobře promícháme. Pak už se může paštika plnit do sklenic. A protože do našich produktů nepřidáváme žádnou chemii, musí se skleničky dobře zavařit. S tím nám pomáhá speciální zařízení autokláv. A pak už si můžete paštiku vychutnat i vy. U nás na Moravě, doma s přáteli, nebo s ní třeba někomu udělat radost jako dárkem. Tak ať vám chutná!